zápasu. Pinturo musí vést. Narodil se rok před olympijskými hrami v Albertvilleu. A to v Muti je tedy v místě, kde bylo jedno z center těchto her. A my se těšíme na Filipa Trejbala, ovšem ještě před ním pojede slovenský reprezentant Adam Žampa. Tak ten překvapil ve druhém kole a to docela dost. Tento mladý slovenský reprezentant z Vysokých Tater, kde rodiče ve Smokovci mají penzion. Ale není to zase až takové překvapení. My jsme ho zaznamenali na mistrovství republiky loni, kdy skončil druhý za Ondrou Mankem. Ve velmi pěkných jízdách se tam předvedl. Tady ovšem bohužel smolně chyboval v prostřední části slalomu, musel hodně regulovat rychlost, skoro tam zastavil. Tady už se zase dostal do rytmu a jede velmi, velmi dobře. Vidíme to úzké najetí. Mladistvě měkká kolena v oblouku. Jen tak dál. Ano, perspektivní závodník ze Slovenska, ročník 1990. Je pomalejší než Alexis Pinturo. A je rád, že to má za sebou. Jsou to velké zkušenosti. Tady musel hodně brzdit, hodně se skládal do těch dvou branek. To ještě musí vylepšit přípravu na tyto složité konstrukce, ale my už teď čekáme na Filipa Trejbala. Jeden z nejvyšších slalomářů, ne-li nejvyšší v tomto seskupení, a jeho druhé kolo. V prvním kole byl 27. Tak je to v jiném pojetí. Myslím si, že se Luďkovi Strejčkovi tím gestem podařilo Filipa dostat trochu do jiné závodní kondice. Tady byl trošku pozdě, tam také musel